spadlo to dobře, asi ten v této soutěži, za opaku, prostě už jsme dole dlouho nějakým způsobem, tyhle ty soutěži v tom playout asi opravdu už nejde vůbec na okrásu. První třetina se nám moc nelíbila, byli jsme takový, když jsme moc nebrusili, jsme takový nerozježdění. Možná to bylo způsobem tím, že jsme měli teďka, že jsme vlastně měli volnou, že jsme nehráli tu klasickou takovou tu střelu, že jsme měli volnou. Myslím si, že výborná obrana dneska, výborný brankář opět, druhý zápas bez gólu, to znamená, ten tomu to ukazuje, že v obraně je silný a že prostě dokáže hrát výsledek bez gólu. Nás si myslím, trenéry těší, že ten výsledek buď 1-0 nebo 2-0, když vyhráte, tak to ukazuje opravdu, že tomu to je silný v obraně, že hraje zodpovědně, je to pro mě milejší, než jsme hráli 8-7 nebo nějakým takovým způsobem. Samozřejmě i v té dnešním zápase byly tam nějaké takové výpadky, měli jsme tam občas takové výpadky, co jsme nechtěli, ale ten Beroun nás ničím nepřekvapil, věděli jsme, byli jsme se podívat na zápasy, když hráli doma se Šumperkem, čili jsme se na to připravili 2 dny a samozřejmě pro nás je to, teďka to možná ještě nedoceníme, ale strašně důležitý vítězství, protože v případě, že jsme dneska prohráli, jeme do Šumperka, tam to bude velice těžký, mohli bychom se přiblížit zase na dosah tomu Šumperku, takhle si myslím, máme 10 bodů a pokud budeme doma vítězit a venku se pokusíme urvat něco v Šumperku, nějaký bod, což určitě chceme tam prostě to nějakým způsobem už ukončit, pokud se nám v Šumperku podaří, tak si myslím, že už máme na 90% vyhráno. Takže dnešní zápas velice důležitý, odrazil, je to vlastně první zápas play-out, takže ceníme si toho, děkujeme divákům, že nás podporovali a samozřejmě děkujeme hráčům za výkon. Já bych se ještě zeptal na ten velký pocit zloučení, především ve druhé třetině. Čím byste viděl příčinu a proč se tak hodně vylučovalo vlastně? No to jsme hráčům říkali už od začátku, že musíme dát pozor, že v takových zápasech prostě lidé všechno rozhodují přesilovky. Beroun ty přesilovky v poslední době nemá až tak dobrý, ale samozřejmě vždycky ta přesilovka vás oslabuje, ty oslabení, co hrajete vy, vás strašným způsobem fyzicky vyčerpává, hraje to pár lidí a je to špatně. To je jeden z takových bodů, který mě dneska mrzí, že jsme měli vyloučený, že jsme to klukům říkali po první třetině, že už to bude bez vyloučení a zase ten začátek byl plný vyloučení. Hlavně ty fauly byly zbytečný, když tam je nějaký faul takový záchranářský někde před bránou, ale byl tam hodně faulů jako na polovině soupeře a toho se musíme samozřejmě vyvarovat a toto asi dneška bylo jedním z mála takových černých bodů, který se nám nelíbil. Na druhou stranu se ale vylučoval na obou stranách, takže na můj vkus podle mě málo gólů na to, jak hodně se hrál přesilovek i 5-3. Myslím, že dnešní zápas na to, jak byl důležitý, tak rozhodčí zvládl výborně, pískal všechno, pískal prostě takové ty věci, které se mají pískat, hákování, držení, takže já si myslím, že ten, když byl hodně vyloučený, že ten rozhodčí dneska ten zápas zvládl výborně a prostě tak to bylo a přesilovky, že jsme nevyužili tolik víc přesilovek, samozřejmě nás to mrzí, máme teďka zase 4 pětky, chodí tam pravidelně, kdo je na řadě, ale myslím si, že rozhodující gól byl samozřejmě 5-3, že jsme proměnili tu přesilovku hned. A potom vlastně Buchtel, který hrál po 2 měsících, který byl po těžkém zranění, co se mu stalo v Pardubicích, tak zapak pámu, že se vrátil zpátky do vrcholového hokeje a hnedka první zápas se na góla a pomohl nám k vítězství. A ještě poslední doplňující otázka, jak se vám líbila atmosféra v letišti, kde bylo v podstatě skoro 200 trumpetistů? Tak bylo vlastně něco nového trumpetistů, ale říkám, jsme rádi, že ty lidi bylo tady taková jako období, kdy ty lidi ani se jim nedivím, že byli naštvaní, že se prostě nevyhrávalo. I když hrajeme play-out, tak jsme strašně rádi, že to mužstvo neopustili a že pomůžou to mužstvo zachránit v té první lize. Příští rok doufáme, že budou ty okamžiky na tom zimním stadionu pro ty lidi takový někdy příjemnější.